So? Mamma figlia. Come? I mean... che mi dici? Dove è di dove sta il forest? Scim- Sentí ty kleslí šel vůbec. Když půjdeš do teleportu od města na levou stranu, tam je Western Forest, tak běž do Western Forest. Je to té Western Forest. No, už tam pluju na lodičce. Už tam plujím na krásné lodě. To nám zaspívá, že to je pěkně. No, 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 no. Liška. Jo? Jára a Jasinci mají lišku malou. Polární nebo jakou? Normální, přírodní, normální hnědo, hnědo, zrzavou. Kam jdeš? Už tady dost hrál dlouho včera. Chtěl přijít kolem půlnoci, ale to je skoro. Jau, mě to hituje. To není fér. No, tady chci. Pojďte elektřinu. Praskaj! Pomoc! Ještě ale! Zachraň mě! Ale to musíme sejmout. Praskni, praskni! To když vidíš, že mi tady toho ducha, takového modrýho ducha, nebo zelenýho. Jo, já už jsem ho viděl. Tak, tak když tak řekni, musíme ho sejmout co nejrychleji. On z něho padá nějaký drop. To je takové jako kdyby, já nevím, střítek s nějakým dropem. Takže když jako kdyby tam vylít něco normálně zabil. Já mám tady bude zasnit, co dobrý dílo. Eren, já chci mít dorvat. Tak. Zeptej se. Co mám dát? Křížek? Zabít. Takže kolečko. Nebo čtvereček, nebo křížek. Tak něco dej, ne? Tak já dám kolečko. Tak. Tak! Co se děje? O, teď je pojďte. Nebo je. No, já nemám vlastně štít, škoda. Já ve mně, jestli jsem zelený. No, to je dobře. Máš ho taky? Jasně. Proto jsme tady byli. Já jsem viděl skřítka. A půl. Skřet! Skřet! Tak, hele, prasku, jdeme teleportu zpátky, jo? Jak to? Pojď zpátky k teleportu. Dí, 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 dí.
Ovčáci to vybaví jenom ty prachy, nebo chceš zkoušet a jít když tak tu druhou prasečinu? Tak chceš zkoušet tady hrát tu obyčejnou prasečinu, nebo tě to moc nebaví? Máš radši jenom ty prachy. Kde jste jí zase? Já nevím tady. To je stejno, budu jenom tak jako kdyby na jedno dvě hry bych byl teďka, protože chci to zkusit úplně vyvět, nebo lejde. No, budeš se dneska večer dívat na sněhu kávovat? To nevím, ale budu se dívat na něco, bude si tu rodina prasečinu. Budu dávat nějakou takovou prasečinku. Už kam jsi šel? Tady kolem tebe jsem dál. Bežeme, já se seknu. Ale kdo pak tady leze? Zlapě. A pojď. Co pak ty tu lezu? Ne, tady byly žlutý věci. Jsi zase vzal. Jo. Co tam bylo? Rukavička. Kam mám jít? Jo, tady máš bez rukavice, jestli chceš. Nevím, jestli počkej, jsou lepší než tu. Já nemůžu vzít. Tak to, tak jsi pane. Já tady něco vyhážujem. Ježíši, ty zase sbíráš samou bílou věc. Ale ono mě to neukazuje křížek. Na ty žlutý rukavice. Už. Ježišmarja. Tak, hele, když půjdeš teleportem. Okej, asi z toho chci vytáhnout kamíny. Kamínky si z toho vytáhnu. Tak no tak, ten kamínek nechci. Víš jo, pojď si vzít kamínek. Ten kamínek si ještě mi zvedni. Konečně už. Jestli to bude v těch rukavicích, tak. Já to nevím. To je jak když člověk mluví vždycky s oslem. Kam mám jít? Broken Forest. Je to úplně vpravo nahoře. Sleeper. Vidíš mapu? Jak máš? Jak vidíš to hlavní město? Tak vpravo úplně nahoře. Forest. Už tam letím. Už tam letím vrtulníkem statečným. Jsi tady někde? A ti tady nevidím. Oh, Broken. Tak všimni, ještě jednou. Otevři si ten teleport. Vidíš to město, co je dole, tam jak svítí? Mhm. Tak od takový doprava. Nahoru, tam je. Tam je, co tam je napsaný? Broken Bridge. To... Musíš říct nahoru, ano. Ne? Všimně, co jsem ti říkal, doprava, nahoru. A ty mi řekneš, musíš říct doprava.
jste měli k obědu dneska? Ještě nic. Už se dělá. Budeme mít nějaký masíčko, kousky. Kde seš? Ty jsi šel v straně. Ty jen zajdu. Co zapečenýma bramborama. A maso bude taky v troubě. Něco jako vypadá to jako výpečky, ale... A mamka ještě bude dneska dělat co to. A preži na tebe nezbýde. Mě to nevadí, jak ty dám ty prostě. Ty vole, ty máš krásnou prstku. Mňam. Tak to mě máš krásnou prstku. To jsem si na zítra objedná. Já mám vždycky jenom koprovku ve školách. O něm, to je moje. Zemřít, zemřít. Já si takový stejček, co? To je masožeravec, když je to králík. Zajíc. Není králíkem a zajícem, je velké rozdíl. Jú. Zabiják. Že je ušáku. Já jsem, Michal, asi si vzal něco. Přesně tak. Ale jo, vysvětlil jsi to logicky, jasně a polopaticky. Logicky. Nen, pojď mi, šudáme moc pro to. A jsem zase vzal zbytečný. Já vím, ty jsi zbrkla, musíš pobrat všechno rychle. Musíš to tam lidi, jo? Jo, kde je volat tvoje úkol? Tak tady už je mě. Vodně. Ňam, ňam, to je dobrý. Vejdi. Jo, jak ho poláknul se zaň. Tyjo, jsem se včera díval, jsem se myslel, že bych chtěl... Na divizmu jsem se díval, ne? Borci třeba jedou tanka. Ty vole, dostala masakr. Jsem viděl, Borec si dal... Borec má a já zase pobral zbytečnosti. A celou prošel všechny mise na legendárku solo. Říkám, děláš si prdel, těma. Prostě s elektrikou, jako to vyndat celý ty legendárky. To klobouk dolů. Tam ukazuje, víš, jak postupuje, takový je prostě, co musíš udělat, kam utéct, kam si schovat. Píšu, už jsi slavný ve škole. No, ve škole, jsem si chtěl být slavný ve škole. Aha. Protože všichni se na tebe dívají. Kdo se na mě zase dívají? No všichni ve škole. No z třídy. Páté nikdo, ale ze čtvrtáku, jo. Moje videa jsou nepřístupné dětem. Ňam. Oj. A co je tady? Wo, ty jo, je to už. Ano. Slivce je domlátil. Jen to už...
Jusku, já mám marák, ten taury. Les. Ušáku, co to je, ty kvůli. Les. Nic? Jak to? Les. Ty jsi měl udělat aspoň z králíka vývar. Je tam? Počkej. Tam nejde. Je takhle. Že bez oběda, bez jídla budu smažit celý den. Ne, toto je moje. Jo, já jsem právě říkal taky jako, co si jedný větra, protože bych pak vydechnul. Šo? Jsi pelikán? Jsi pelikán. Takže jo. Ahoj. Podívat na kolo, jestli to vody, jestli to bylo stálo, já nevím, strašně dlouho, to kolo. No, tak jak to řeším stylem, že jsme, že to je vyrozený, tak to je zajímavé. Takže to bylo, když si vezmi, jak máš to ozubený kolečka od čáky, ty vole, to je. Ochu, to je úplně celý normálně zabetonovaný. Já jsem to zkoušel nějakým rozpouštěním. Víš, mamka ti vzala 5 litrů moštu. A ještě pout sebuju, abys mě vyustříhal. Takže vem strojek. Nedělu. No, tak kolo pre stálo 10 let na místě. Jo, možná si vezmu rád. Ježiši. Ještě ne. My jsme byli nakupovat. A, Šimi, ty jsi to posral. Pojď pryč. Co já zase? Jo, já jsem se chtěl zeptat. Co jsem měl dát? Nic, já jsem se zeptal a ty jsi to odklikal a ono mě to nepustí teďka k tomu. Musíme jít chvilku někam jinam, pak se sem kaj vrátíme. No tak sorry. Pohodě. Pojď teleportem. A teleportuj se doleva. Tam. Prostě všechno. Kam míšo? Šimi, když dáš mapu, tak je to hnedka vedle, to, vedle nás, je to Chamber of Sins. Tu máš docela hodně toho. Co rozsesené? Mám neber syntome? Ne. Je to hned, Šimi, když dáš to, tak jak my jsme úplně nahoře, tak vlevo, po levé straně to je hned. Jo. To... Chamber... Ano. Of... Ano. Jak může chyt králíka, když neumí ani vyčistit. To je to... Tyhle nohu jeden, hnusnej, malej! Ne, 10 let to bylo, Mirča říkala, že 10 let jsme měli to kolo, nebo oni měli to kolo v garáži, víš? Jo, asi to vytáhlo. Jako, na fouk, vzorky jsou sice trochu šetý, ale to nevadí. Jo, to jako zatím na to a to ježdění je to úplně v pohodě. Tak to tomu hodí. Za chvilku končit, jo. Jo. Budu muset ještě vykopat díru. Na matinu.
Na maximum. Budu kopat díru na strom. A jibíšek. Na dva. Jdeme. A tady pojde ten do druhého patra. Ježíš. Tam takový Ježíš je, se ti otočí hlava. Tam jsou truhlíky. Ty jsi truhlík. Ne, já jsem zaudíš vytečnosti, no. Co jen ta zvůr vytečnosti, ty to prodáš. Kam jsi to zase ulezl? Tak ty sbíráš trávy, ne? A já je mám kvůli tobě prodávat. Jo. Budu už si konečně předávat vysoký palice. Už si to palice nechce dělat. Já spíš zabije. Já tu palicu nemám radši. Ty, tam palice. Ty jo. Co je? Sobota. No dneska je sobota. To pak je. To není Kapitán Amerika. To je co lepšího. Pacific Rim. Výtok na zemi. Zík, dneska. Sobotu. Víš, já nevím, kam jsem to vyložil. Pacific Center. Pacific. Aha, to jsi šel. Ale, pane Lenoku. Lenoku? Nemusím nic trénovat. Budeme to. A aspoň jsem si koupil to. Koupil jsem si pálivý bramburky a co je? To není žádný kopáč! Koupil jsem si Lipton, který už je dávno pryč. To je všechno. Teďka si koupil hostičku jsme koupili. A teďka si koupil ještě svou taktiku. A dál už nedá. Kde seč, Míšo? Zabíš. Já nevím, co ty tam děláš, tak ty celou dobu ty tam tady zabijím a ty tam nevím, hraješ s věcima. Kde ty tady musíš všechno vyzabít? Mami, tak co? Bude to králík. Už se rozmyslela. Já bych ti králíka nedovolil. Až mu řekl, Macínka. Lani, nepřipomínej. Sanka to řekla správně. Ty nestaráš ani o Macinu. Tady mi nic neříte, no. Co? Zalil ráno ty
Já jsem na to zapomněla. Teďka mě hnal do toho. Maze! Plákáš. Já se mám ani tě nevidím na mapě. Já se tady mám všechno vyzabijené. Ty než dojdeš, tak já mám všechno mrtvý. Klasik. A ty půjdeš za Jochu jako ven, nebo půjdeš do garáže robit si? Já toto nechystám, to ošvěrbuju. A všichni trávíte jenom čas v garáži. Pařit a pařit a pařit. Já vím, si mi pocem. Takže. Šup dovnitř. Tyjo, jsem se díval dneska na replay, co tam dávali. Jo. Tak oni, hej, ten, oni fakt ten DualShock potvrdili, že to je potvrzený, že bude tak vypadat na té pětce. Píšu, já už budu muset. Ok, prčku, tak měj se pěkně. Ale večer bych mohl. Jo, uvidíme, jak to začne. Jo. Jo, tak čau. Tak čus. A nezlob mamku. Zostane za ušáky a bude to. Ne, raubíř je to. Já vím, je to stejný. Zítra se zdrbu jak psa, tyjo. Nebude mi to klízený. Bordel na stole, když přijedu, tak on to má nehorázný bordel. Mu říkám, ty vole, aspoň si koukej uklidit. Teď ho sekiruji za to, aby mamce aspoň pomáhal. Když je furt v práci, aby aspoň trochu uklízel. Ale to stejná rádi. To jsme asi měli všichni. A jsme byli myslím chytřejší. Jsem ti volal s každou prasečenem, říkám. To slovo nevím, co je, uráží mě to.
to už tak nevidím. A ty nějak potom večer budeš hrát nebo nebudeš nějak? Já uvidím teda, já bych asi přišel, než se podívám potom večer na to telku, kdybych si chtěl ještě zahrát. A je mi asi celkem jedno, jestli si zahraju pátá nebo jestli si zahraju hardovou. Jako, je škoda, že teda nemáš ten datáč, takže bych tam na rovinu. Bych chtěl hantit ten Netflix. A ono samotný. Víš taky, abych ho tam nafarmil, to nafarmím normálně úplně v klidu. Hele, já to nepotřebuji s tím, jakože jak oni kluci chodí, že jo. Chybějou mi nákolníky, tak budeme chodit stále dokola půjdu jedno a to stejný. Já mám nejradši chození po celé mapě. A je mi fakt jedno, jestli mě extrém nebo jestli zabijí maxima nebo to je mi celkem jedno. Jestli se zahraju a klidu. Je tady něco novýho nebo ne? Už otevřeli ty poslední dveře. Kde tam byli? No to už bylo dávno, myslím. Jo, tam bylo vlastně taky. Já mě nemám do hraní s tím lidi, tyjo. Tyjo, já nevím proč, ale já se k tomu nemůžu dostat. Hej, prostě dýzen, zóna, nebo to co. Že kvůli farmingu nemáš dohraný, jo? Říká jo, ale nejradši akční, střílečky, MMOčka, RPGčko. To je nejlepší jako MMO RPG. Tak. Hantění ty vole, věci jak svíňa. To právě nevím, proto ten page mě trochu baví, že tam taky něco lidí. Vidíš, že jo, každá lokace je jinak dostižná, zabíjíš, co to je za, to zabíjení je furt do kola. Nevím, co mě na tom stylu baví. Pořádně. Jsem včera koukal, co udělali tady na květem, tu střílečku Valor. Vypadá hrozně, to je tím prej beta.
on tam má strašně ještě bugu a jelikož vidí, že tam prostě můžeš dělat s texturama prostě bugy a oni, ano, jenomže za to rozdávají bany. Tak oni to vidí, že tam mají prostě v texturách chyby a že to jde prostě, ale nejsou schopni to zatím jako kdyby prostě opravit. Jo, ale místo toho radši rozdají hráčům ban. To je to stejné tady, že u Divizna. Tam můžeš udělat takový, že jsi nesmrtelný, ale tyhle, když si to na sebe dáš, tak to je taky za to, když to nesmrtelný banán. To je úplně odstraní, že to prostě nejde do sebe a od toho. Nejsou ani schopní si tam napsat nějaký příkazový rádek, ty vole, to tak prostě nejde. Toho nepokračuju dál, tyjo. Tohle mám rozehranou s Magin. Tak se jenom spíš chodím a levlím zatím. Tak co, Mikine, jak seš na tom? Už se jdeš chystat, jo? To je hodina. Co? Ale šík. Vím, že půjde se zapravit. Jsem si volal, že potřebuju skrz zdravotní prohlídku, že ještě nemám jako do práce. Bylo řečeno, že vlastně jako to je normálně na zdravotní prohlídku, to se nějak nevědí. Říkám, já si starám do toho. Takže budu se trénat sebe, že to je problém. A potom, že až tady to všechno opomíne, tak teprve budu nosit na zdravotní prohlídku. To je pěkný. Co u vás v gastru? Nějaký no. Nějaký no vůbec. To je chůvky starý. To se uvidí teďka si myslím po víkendu, co vzniklo v tom debilním. Teď velikonoce. Teď po velikonoci se potřebuje představovat telefon. A to je normální číslo. Tak to je
měl jsem tu stavu vyzvu pěkně. Budu teďka doma. Kdybych nebyl doma, tak to bude právě. Pajdu před tím posledním měsícem. Který by ten týden před posledním, před koncem měsíce. Tak tam jedem. Ale jakož musím vybrat dovolenou, tak... Tak nejedu nikam. Jsou kluci na sáně, že tam musí ojet. Říkám, ty vole, já jsem nemohl říkat, nebo já jsem neříkal nikdy ani půl slova, ale nemohl jsem říkat, že jsem tam byl sám a byl tam musí ojet. Máš jeden na stavbu nebo nemáš? Týkno. Nevím. No když tak to... To bylo rekord.
Vyplatilo se vám to vůbec, to je takhle. Zkusím to, budu si to vyzvědět, proč si dělám, budu se tím nějaký představit, jestli to mám. Co se dělal, co mám někdo dělal na skupině, kde oni dělali, jako dával třeba odkoušený etnice, no, jakože jestli je dobré a toto. Tak mi tam přihodil a tam si ženská stěžovala na to, že si koupila, že má Gold Edition jako kdyby divížná a nějaké možné, že ten Gold Edition neobsahuje tady ten New York, ne? Taky všichni psali, že to je prostě datadisk, že žádný edice neobsahují vlastně datadisk. Za to dal věřitelný peníze a oni si ptali, jak když se za to dával věřitelný nějaký 20 000 a když se to koupilo před týdnem, ty vole, všichni se tam úplně vysmáli jak svině. To koupíš, ano, koupíš deluxe edici za tady
i s tím vole koupíš za to zadali. A ty vole to jenom to je a hunting je prostě. Že by mýval už byl nachystaný. Co? No. Ty no. To je dobrý postav. A těch prachů, co to bude stát? To jo, ty vole, to je, tady by si vzal z auto a jel to ty vole na to. Poster jak svědět.
se tam ještě zabudu. Ty tě... Ty tě zabil, ty vole. Ty tě nedávají, ty jsem zvědět zádek, ty jsi se nedávají. Zajucho, jaký máš na to názor? Ty, který na dálnici, který si bylo v zádečku. Jako ne, ty vole. Mají asi roušky. Povedlo bychom ještě nevím. A v tom pád, protože tam jak, jak to mám rozjetý solo, tak jsem daleko ty vodu, tak docela jako nářez. Ne, já tam třeba zabijím posledek, bo tam 80krát tu to zdechnu. To prostě jako nejde. Proč vždycky jdu peda. Je horší, že třeba teďka u těch některých, tak to už jsem šel do pryč, protože jako to nezvá. To nedám vůbec. Já se jenom objevím a mi dá ranu a jsem mrtvý. Vím, že on je chtě zabíjel, tak přichází o expo. Říkám, vole, to není možný. Takže já třeba procházím, že já nebry, mám půlku levelu, přijdu na jedno zbostový a mě to furt nedá, protože to už jsem zabíjel. Hajba, tím to že jen chtěl tu půlku levelu, což jsem třeba hodinu nahrát. Jsme do zběmu. Nic to. Ale povalím. Hroch je už to nachystaný. Výjimečně. Ty vole. Uvidíme si, jak přijdu. Když tak zítra až hledám maximálně až odpoledne. Jdu do práce. Let me tell your future. OK. Tak já se třeba podívám přes to, že jo. One's blood runs cold with hatred.
they run, they bite, they flee, they die. Swarms of fur and teeth and tail drown each and every room. OK, tak se zatím měj, mizím teda. Čau, čau.